Strana 38, cvičení 5: Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Tadyhle je nějaká krátká. Míša koupila 2 litry limonády. Co s ní? Kolik pohárků o objemu 1 decilitr limonádou naplní? No, takže já si musím uvědomit, kolik je 1 litr decilitrů. 10. Deci. 10 decilitrů. Tak a teďka, když to jsou 2 litry, to je dvakrát víc, takže to je 20 decilitrů. Takže těch jedno decilitrových o pohárku naplnila 20. Že jo? Jenom taková úvaha. Ano, 2 litry rovná se 20 decilitrů, takže 20 pohárků. Výborně. A teďka kolik pohárků o objemu 5 decilitrů limonádou naplnila? To jsou tyhle ty větší, takže když máme 20 decilitrů rozlít do 5 decilitrových, tak to jenom vydělím. 20 děleno 5 rovná se 4. Takže e, ty 5 decilitrové pohárky naplnila 4. Je tomu tak? Jo. Míša naplnila limonádu 4 pohárky o objemu 5 decilitrů. Tak fajn. Tohle byla hodně lehká, ale praktická, praktická slovní úloha, protože na nějakých oslavách se s tímto můžete opravdu setkat.